Já vás zdravím, toto je můj druhý tutoriál. Tento tutoriál bude vlastně zase náš Photoshop a bude to na tady ty oblaky, co tady mám na ploše. Takže otevřeme si Photoshop. Se to otvírá trošku pomalej, mám starší počítač a s tím natáčením to není žádná sranda pro ten počítač. Tak, Photoshop máme otevřený a dáme si soubor, nový, vyjede nám nabídka, název to je jedno, šířka, výška podle vás, jak chcete a obsah pozadí musí být průhledný. Tak, najede nám obrazovka, neboli pozadí, ne obrazovka. Tak, barvu máme na černé a dáme levý alt a backspace. Dáme levý alt a backspace. Tak. Udělá nám to černý pozadí. Dáme si novou vrstvu. Štětec. Tady ten rozprašovač si nastavte velikost, jakou chcete. Já dám třeba 250. Tak, dáme barvu, jakou chcete. Já dám třeba zelenou, a to tady mám po ruce. Tak, různě tady rozprostřeme ty kolečka, co nám to tvoří, neonový, takový. Tak, když máme tyhle kolečka, můžeme začít. Takže dáme si novou vrstvu, nastavíme barvu na černou, tak dáme OK, dáme filtr, vykreslení a oblaka, udělá nám to černou oblaku. Tak, teď tady si to změníme na překrýt. A máme vlastně ty obláčky, které jsme chtěli. Takže tohle byl takový kratší tutoriál. Tento tutoriál byl na požádání jednoho vlastně kamaráda. Já to nebudu ukládat, je to zbytečný pro mě, protože toho má hodně v počítači. Takže děkuji za zhlédnutí a chtěl bych vás poprosit, jestli byste mi dali like, po případě odběr, kdybyste chtěli vlastně vidět další videa na Photoshop. Takže děkuji, nashledanou.